Darec, tady Sumec a já vás vítám v novém roce 2019 a s rokem 2019 máme pro vás spoustu nových informací. A to vám řekne Dominik. Ty novinky jsou YouTube tvorba. V podstatě videa budeme vydávat každý pátek, takže se máte na co těšit. Obsahem videí budou nějaké skoky, například našeho Sumce, který dělá voloviny, nebo nějaké tutoriály, nebo deep talking ohledně ADD a v podstatě co to je. Takže určitě čekujte náš YouTube kanál každý pátek, máte se na co těšit. Tak, doufám, že se vám tato informačka líbila a pokud byste měli nějaký nápad na další video nebo nějaký krásný komentář typu Dominik je sexy, tak to napište určitě dolů pod komentář a budeme se těšit další týden.